Hezké dopoledne, dámy a pánové. Já vás tady srdečně vítám na půdě Poslanecké sněmovny, tentokrát na téma otázky ochrany dětí a mládeže na sociálních sítích. Dovolte už jenom pár posledních poznámek. A ono to tady zaznívalo opět od mých předřečníků. V tuhle chvíli prohráváme a je potřeba opravdu spojit síly všech na úrovni politické, na úrovni akademické, expertní, výzkumné, na úrovni mediální. My potřebujeme, aby toto téma se objevovalo v veřejném prostoru, proto jsem vděčná, že jsou tady dnes i zástupce médií. A každý, kdo chce ta rizika zpochybňovat, tak musí na datech doložit, že neexistují. To bych, prosím, velmi ráda vnesla dnes do té diskuze tady. A já jsem ráda, že jsou tady lidé ze zodpovědných orgánů, kteří mají na starost implementaci evropských směrnic a regulací a od nich bych ten zodpovědný přístup očekávala naprosto na prvním místě. A těším se na ten expertní dialog, ke kterému tady dneska dojde. Děkuji mnohokrát za pozornost a jsem připravena s kýmkoliv spojit síly ve společném snažení. Má to obrovský smysl a včera bylo pozdě. Děkuji. Já bych se jenom, jestli dovolíte, ráda zeptala, mám vlastně informaci, že jsou tady experti právě za tu zásadní instituci a to je Český telekomunikační úřad a já věřím, že Český telekomunikační úřad dostane tu komplexní roli, ty komplexní pravomoci, které by dostat měl a chtěla bych se zeptat, jak se na tuto zásadní a zodpovědnou roli Český telekomunikační úřad připravuje, jaká je tam expertíza, jak velký je tým, který případně bude tuto oblast mít na starost, tak jsou-li tady zástupci, budu moc vděčná za odpověď. Děkuji. Ano, zástupci ČTÚ by tady být měli, tak poprosím, jestli se mohu. Dobrý deň. Tak ja som si prisadla rýchlo. Noémie Rákošová, Český telekomunikačný úrad. Osobne pracujem práve na tom DSA a na tej implementácii. Aktuálne teda počítame s týmom, ktorý by mal byť aktuálne nás je 9 aj s vedúcim, ale mali by sme narásť aspoň na 12, aj keď prognózy pre nás boli do 19 ľudí. Chcela by som podotknúť, že nemáme na starosti len DSA, máme na starosti aj P2B reguláciu, takisto aj Data Act bude plánovaný, alebo teda prebiehajú diskusie, a takisto aj Data Governance Act. Takže na to, koľko tých regulácií máme už teraz mať na starosti, a ten tým je dosť, podľa mňa bude dosť úzky. Každopádne, ako chystáme sa na to, ale ten zákon nám samozrejme chýba. Hej, neviem, čo by som ešte vedela k tomu dodať. Já myslím, že jste nepřímo odpověděla na ten dotaz Kláry Laurejčíkové. Děkujeme samozřejmě za to, že tady jste a že se toho účastníte a že se snažíte vlastně přispět. A tady pan kolega? Ne, jestli to ještě se dotýká Českého telekomunikačního úřadu určitě, že jo? Tak Martine potom... Dobrý den, Jaroslav Doležal, Český telekomunikační úřad. My 2 roky tady s kolegou Vaškem nečekáme na normu a de facto 2 roky velmi intenzivně de facto obden jezdíme po základních školách. A řeknu vám, že to je špatný. Ta situace je naprosto jako katastrofální. Už jenom to, my jsme to včera se o tom bavili, jestli to dopadne tak, že se tady budeme bavit 13+, sociální sítě, je špatně. Protože všechno to začíná, a proto bych se chtěl bavit s psychiatrama, s psychologama, všechno to začíná na 1. stupni. Školka. Ty děti prostě dneska jsou totálně chycený. Nevím, jestli to znáte, haboš baboš. A další prostě idiotský, stupidní brainroty, prostě, který jim vymývají mozek. Tak je to prostě na denní bázi. Je to šílený. My za ty 2 roky máme přes 4 000 dětí. Děláme přes 5hodinový besedy s rodičema. 5hodinový kvůli tomu, že to je tak špatný. My za 5 hodin jim popisujeme ten negativní dopad těch technologií od narození. Shut up device, tady máš v 1 roce. Budeš stíchat digitální nudlík, je to tak. Až po ty, co vám tam potom končí v uvozovkách vycukanýma kovce na lůžkách. Bavili jsme se o tom s psychiatrem Kolouchem. Je to prostě fakt špatný. A když jsem dostal to slovo, tak chtěl bych říct, jenom ten dopad nás dospělých. Jo. Je tady krásná knížka Křehká generace od Jonathana Haida. Do dneška pro většinu masu rodičů není přeložená do češtiny. Je tady skvělá knížka od Michaly Slusarev, Hry, sítě, porno, která je jediná statečná přišla s tím, což my máme potvrzený. Děti dneska v 1. třídě mají porno, buď svoje vlastní, že se fotí nahatý,
Nebo od spolužáků si prostě poslají linky na porno. Přes Discord na dětský porno. Je to fakt špatná situace. To jenom, abych vám tady řekl, 5 takových nějakých největších dopadů, co na ty děti jako je. To znamená, že hrajou ty 4 nejstupidnější hry, plný pedofilů, plný hazardů, plný mikrotransakcí, koukají na porno, sdílejí svoje porno, sdílejí porno spolužáků, slíkají se. Nejčastější pocit z internetu malých dětí, 1. až 4. třída, není zábava, legrace, je to strach, jsou to děsivý videa. Mám končit? Jo, já se omlouvám, my máme omezený čas na diskusi a trošku se nám ten čas zkracuje a je tam ještě jeden dotaz, který pravděpodobně byl směřovaný něčemu jinému, Martine, že je to tak prosím převezmeš tady místo u mikrofonu, děkuju. V tuto chvíli je krátký prostor na případné doplňující otázky, tak jestli, prosím. Děkuji za slovo. Já bych ani ne otázky, spíš poznámky k doplnění. Souhlasím s názorem tady pana řečníka, že ty velké platformy mají zlepšovat digitální prostředí pro nezletilý. Oni to nedělají, nebo to dělají na oko. Jo? My jsme byli nedávno 14 dní zpátky, 3 týdny na schůzce s vedením TikToku pro celou východní Evropu. Oni tam měli krásnou přednášku v angličtině, jak se starají o děti, jak to prostředí vlastně úplně vyčistili a jak je to všechno skvělý. Já jsem se jich jako velmi ironicky zeptal, to je skvělý, od kdy to bude platit, a oni mi nepochopili. Oni mi řekli, to už platí 2 roky. A já jsem jim, a za to se vám tady omlouvám, tak jsem jim udělal to samé, co jsem udělal vám. Pustil jsem jim v tu chvíli ten živý stream z těch škol. A oni na to koukali jako puci. Jinak řečeno, prostě oni ví, že ty děti podvádějí, nechají je tam podvádět, mají z toho peníze, ty děti tam celý den žebrají. Žebrají od rána ve škole, žebrají do rána doma, pak jdou pro ty energiťáky. A takhle to je každý den. A to, co bylo tady, to jsem vám ukazoval, to nebyli, my jsme přijeli z Ústí, to nebyli lidi z Ústí. Ono to má geolokační úvody, to byly tady pražský děti z nějakých škol. To je jedna poznámka. Jo, a ještě druhý bylo od nich, že pokud by to takhle někdo chtěl regulovat, protože já jsem říkal, že nejde ani o nějaký věkový omezení, ale přesně o ten content. Jestliže těm dětem tam bude chodit vymývání mozků, agresivita, prostě úplný stupidity kraviny, tak je to špatně. A oni nám řekli, a to jsme jako fakt si mysleli, že z nás dělali legraci, tak řekli, že co někomu může přijít jako stupidita, může pro někoho být jako příležitost podnikání. A že to tam nechají. Jo? Takže Haboš tam bude, kdyby někdo chtěl podnikat v Haboš. On ten problém toho kontentu je v tom, že to asi těžko může někdo úplně detailně posuzovat, co ještě je vhodný a co už pak není. Skvělá poznámka, to Dobrý. jsme argumentovali tím. Stručně už, ano. Dobře. Já, kdybych náhodou někdy příště podobnou akci organizovala, určitě bych pozvala ČTU. My jsme vás opomněli, já se omlouvám, ale... Jo, ale ve smyslu, že jste tady neměli přímý příspěvek. Takže už jenom, prosím, stručně. Tak a druhá poznámka, to vyčlenění z kolektivu, na vyčlenění z kolektivu, ale mobil ano, data ano, nebo ne, to by bylo tak na hodinu. K tomu jenom řeknu, jako fakt zásadní věc. Dětský domovy a speciální školy jsou na tom líp, co se týče dopadu digitálních technologií, než děti lepších rodičů, soukromých škol, Montessori tříd. Je to tak. A potom už tam jenom další poznámku k tomu, že my jsme se setkali i na školách, že o velké přestávce, aby ty učitelé měli klid, tak jdou a ten YouTube jim zapnou jim ty shorty a ty děti u toho ještě jí 20 minut, jde do nich úplná stupidita a oni u toho ještě u toho papají. A poslední k vám, souhlasím, že prostě to šíření dětské pornografie je obrovský problém, ty děti neví, co se děje, ale všechny ty děti ví od 2. třídy, co to je nudeska. Zeptejte se doma, budu to vědět. To je všechno, děkuji. Tak ještě jedna poznámka od pana Dolžela. Tak jenom k tomu, že nejenom rodiče cítí, mají pocit, že by byla třeba nějaká regulace, ale my, co z dotazníku víme, tak oni to chtějí sami děti. Sami nejmenší děti vám řeknou, že mají pocit, že je tom ty dospělí nechávají sami a jsou proto, aby do budoucna například YouTube byl regulovaný, aby ten děsivý obsah na ně najítal. Takže to je skvělá zpětná vazba od těch dětí. Oni mají nějakou i sebekritiku, že je v tom necháváme jako dospělí. Tam druhá věc, může fungovat krásně trojúhelník, dobrá škola v tom smyslu, která se opravdu zajímá o ty děti, už o ty nejmenší děti, která si do těch škol bude najímat někoho, kdo to umí, protože ty sami děti to nezvládají, aby ty děti byly poučení. A zároveň musíme nejenom rodiče, ale jako vůbec, jako dospělí všichni, aby byli co nejvíc tomhle vzdělaný. Nejenom rodiče, prarodiče, učitelé na základních školách, učitelé na zuškách, trenéři, prostě je to strašně důležitý. Tohle do těch lidí nějak nacpat. A poslední,
To je takový jako spíš jako pro nás, tady, kdo máme ty děti, tak děti zlobili, já jsem taky zlobil, vy jste možná zlobili taky, zlobějí, budou zlobit, ale my jsme dopustili to, že oni podvádějí a čím dál tím víc zlobí v tom digitálním světě, protože v tom reálném se oni strašně bojíme a nenecháme je tam zlobit. Tak to je tak poslední. A děkuji za pozvání. Moc děkuji. Bylo velmi zajímavé a dívám. Nevidím, že by někdo chtěl něco ještě poznamenat, či se na cokoliv zeptat. Já ještě jednou poděkuji Heleně Langšádlové za to, že umožnila uspořádání té konference. A já děkuji tobě. Domluvili jsme se velmi rychle na tom, že to uděláme a pevně doufám, že si přineseme do příštího volebního období už nějaký konkrétní zpracovaný návrh na to, co by se dalo na národní úrovni dělat a jak třeba iniciovat i větší míru aktivit na úrovni evropské. Děkuji.